Dobrý den, milí diváci, vítám vás u dalšího dílu Hvězdných rad. Tentokrát se zaměříme na období od 16. do 29. září tohoto roku. V pondělí a v úterý, to znamená 16. a 17. září, bude procházet Luna znamením Berana, a to ve své ubývající fázi. Beran je znamení ohnivé, takže můžeme očekávat, že budeme mít příliv energie, že budeme mít hodně vlastně takových podnětů, že budeme chtít věci měnit, budeme i soutěživí, budeme prostě chtít změny ve svém životě. A k tomu vlastně v pondělí je symbol zrcadlo. A to nám vždycky ukazuje, že ti druzí nám odráží to, jací opravdu jsme. Takže dávejme pozor na to, co říkáme, jak s druhými komunikujeme, dávejme pozor i na řeč těla. A to je taky velmi silný nástroj. A vlastně, když je Luna v Beranu, tak bychom měli dávat pozor na smyslové orgány, které jsou uložené v naší hlavě, protože Beran právě ovládá podle astromedicíny hlavu. Takže to jsou všechny smyslové orgány, jako je sluch, zrak, řeč a tak dále. Neměli bychom tolik telefonovat, mít ten mobilní telefon pořád u hlavy určitě. A měli bychom si dopřát i nějakou relaxaci ve večerních hodinách. A v pondělí je Luna v kvadratuře na Pluta. A také Saturna, což nám přináší takové napětí, problémy. Spolu s Lunou v Beranu můžeme být takový zbytečně aktivní až soupeřivý v tom smyslu, že se můžeme s druhými hádat a stát na svém. Takže vzpomeňme si na přísloví moudřejší ustoupí. V úterý 17.9. je takový symbol, který není příjemný tohoto dne, a to je pavouk. Neměli bychom začínat nic nového, měli bychom se soustředit na to, co je už vytvořeno, a měli bychom spíš plánovat do budoucnosti. Měli bychom být zdrženliví, a to i v oblasti jídla, alkoholu a dalších věcí, které rozněcují vlastně tu ohnivou energii. Barvy, které se doporučují, tak to je oranžová, zelená, a karneol, z kamenů vybereme karneol, anebo malachit, krásný kámen. A z vůní lze doporučit ilang-ilang nebo levanduly na takové sklidnění nervové soustavy. A potom živnou kvalitou těchto dnů je ovocně bílkovina. Je před námi středa 18. září a čtvrtek 19. září, kdy Luna bude procházet znamením býka ve své ubývající fáze. Víme, že bík je znamení zemní, takové pasivnější, klidnější a řeší často hmotu, hmotné věci. Takže v těchto energiích my můžeme dávat do pořádku věci materiální. A to znamená různé finanční záležitosti. A jsme takový více při zemi, takže moc nebudeme nějak riskovat a můžeme si dát do pořádku věci, které jsou kolem různých účtů, půjček, plateb a tak dále. Bík vlastně ovlivňuje krční páteř, štítnou žlázu a tak dále, tak právě na tyto oblasti bychom měli být pozornější, zvláště pak znamení býka. A také se doporučují v těchto dnech vlastně různé kosmetické úpravy, protože bík je pod vládou planety Venuše, tak nám vlastně více prospívají různé masky pleťové, různá výživa pleti, starost o pleť, nejen obličeje, ale celého těla, určitě i vlasové zábaly a tak dále. Ve středu je takovým symbolem orel. Orel, to je síla, energie, je to den
proměny, vlastně takový duchovní přerod. Můžeme si vlastně vysnít, vizualizovat spoustu věcí pro naši budoucnost, to, co bychom chtěli ve svém životě změnit, naplnit, udělat. Ve čtvrtek toho 19. září je symbolem kůň nebo koně. A to je zase taková aktivita, nechybí nám odvaha, potřebujeme pohyb, akci a tak dále. A protože je Mars v trigonu na Pluto, tak opravdu podněcuje, tato konstelace podněcuje tu odvahu. A spolu s klidným znamením býka se nemusíme obávat nějakých zbytečných prostě činů, které by nás přivedly do nějakých problémů, protože právě bík je takový konzervativní a opatrný. Takže naopak ta energie orla a koně ho bude podněcovat. Z barevného spektra můžeme doporučit růžovou nebo tmavě zelenou. Z těch kamenů určitě krásný kunzit a pro ty náročnější smaragd. Z vůní bych doporučila mošus a nebo vanilku. Živnou kvalitou těchto dnů je sůl. Je před námi závěr pracovního týdne a to je pátek 20. září. Luna je ve znamení blíženců, což je vzdušné znamení a je ve své obývající fázi. A to po celé tři dny, i v sobotu 21. září a v neděli 22. září. Co to znamená? Přichází taková energie, dny takové lehkosti, přátelství, komunikace, lehce se s ostatními domlouváme, mohou jít dobře i různé obchody, smlouvy v ten pátek. A Luna je v trigonu v pátek na Merkura a Venuši, což bude takový příjemný závěr pracovního týdne. Určitě bychom si měli naplánovat nějaké schůzky, setkání, a jít se někam pobavit, kultura, různé procházky, koncerty a tak dále. To, co máme rádi a to, co nás baví, tak si dopřát. A takovým symbolem toho pátku je slon, neboli Ganéša. Ganéša je takový magický den, kdy si máme všímat různých znamení a symbolů, které jsou kolem nás. Když vlastně něco chceme v životě, tak univerzum nám odpovídá a právě skrze symboly a znamení, které se máme naučit číst, skrze druhé lidi, skrze různé situace, které nám přichází do našeho života. V sobotu 21. září je Jupiter kvadratuře na Neptuna, takže bychom měli být opatrnější, aby jsme neslibovali nemožné. A v době Luny v blížencích bychom měli být taky opatrnější na náš plicní systém. Měli bychom, už je přece jenom podzim, tak se víc oblékat, nebýt někde v nějakém prostě průvanu, v nějakém zakouřeném prostředí a tak dále. Protože ta obývající fáze, tak si můžeme víc dopřát. Navíc jako vzdušné znamení nás nutí k tomu pohybu, takže v jídle si můžeme dopřávat více. A živnou kvalitou těchto dnů je tuk, takže můžeme vlastně jíst i nějaké tučnější pokrmy. A takovým symbolem soboty je krokodýl. To je nepříjemný den, kdy vlastně můžeme udělat pro sebe to, že čistíme svoje podvědomí od negativních myšlenek. Vyhýbáme se určitě lidem, kteří jsou negativní, pokud je to možné samozřejmě, a jsme tak opatrní na všechno, co děláme a říkáme. A v neděli toho 22. září je Merkur v kvadratuře na Saturna, takže buďme opravdu opatrní na nějaké hádky v rodině, když máme třeba nějaký nedělní posezení, setkání s rodinou, s rodiči, s přáteli, s dětmi a tak dále, tak nevytahujme nějaká stará témata, nesnažme se něco řešit.
mohlo by dojít k takovým nepříjemným situacím. A neděli je symbolem tohoto dne medvěd a to je silná jangová energie, která nás taky nabádá k tomu, abychom byli aktivní, takže můžeme určitě vyrazit někam do přírody, je stále pěkné počasí, anebo se věnovat nějaké fyzické práci, činnosti. A v těchto dnech se doporučují takové světlé odstíny, modré nebo žlutá. Z kamenů můžeme vybrat třeba krásný citrín nebo chryzokol, modrozelený kámen. Také tyrkys je úžasný kámen. A z vůní doporučíme třeba šipré anebo vetýver. Živnou kvalitou těchto dnů je tuk. Je začátek nového pracovního týdne a je pondělí 23.9. A Luna je ve znamení raka ve své ubývající fázi a takovým elementem těchto dnů je voda. A Luna je v raku i 24. září v úterý. Co je zajímavého 23.9. v pondělí je, začíná vlastně podzim, protože slunce vstupuje do znamení vah v 9.50 ráno, takže je vlastně podzimní rovnodennost nastává. Luna v raku přináší takovou větší pozornost o rodinu, děti, rodiče, domov, ale také emoce silnější, přecitlivělost a tak musíme být opatrní na všechny emoce, na všechno, co vlastně druhým sdělujeme, co sami cítíme. Opatrní bychom měli být i v oblasti zažívání, oblasti hrudníku a prsou. A v pondělí je také symbolem medvěd. Medvěd teda, to už jsem říkala, je to jangové silné vlastně znamení, symbol takového pohybu a změn. V úterý je velice krásný aspekt a to je Merkur sextil Jupiter. Takže bychom se měli věnovat jak práci, budeme mít štěstí v různých, vlastně úterý je taky, vládne mu také Merkur, takže bychom měli mít úspěch ve všem, co si naplánujeme, nějaké pracovní schůzky, kontakty, podpisy, smluv, takže to je takový šťastný den pro tyto věci. A takovým symbolem těchto dnů je želva, a to je magický den taky. Jo. Takže poslouchejme svoji intuici a měli bychom večer, až přijdeme domů, tak se očistit svoje tělo i svoji mysl od toho všeho, co jsme během dne zažili, od těch všech nánosů, od těch všech informací, abychom byli v klidu. A vlastně barvou těchto dnů znamení raka jsou takové modré, zelené, vodní tóny. Z kamenů můžeme doporučit překrásný kámen gem siliku anebo olivín. A z takových vůní pro tyto dny řekněme, že je vhodná tonka anebo růže. Živnou kvalitou jsou sacharidy. Je tu středa 25.9. a Luna je ve znamení lva ve své ubývající fázi. Lev je ohnivé znamení, takže tyto dny, což je také čtvrtek 26.9., bude tak ohnivá energie. Takže to chce akci, pohyb, takový napětí, dobrodružství. Mnozí lidé třeba ve znamení lva se rádi předvádějí, musí do společnosti ukázat se, pohovořit, předvést se. A měli bychom být opatrní obecně na vlastně srdeční systém. Neměli bychom tělo, zvláště starší ročníky, příliš zatěžovat. V těchto dnech se doporučují i návštěvy kadeřníka, úpravy, střih, barva, déle drží. Ve středu je symbolem středy je žába. A to je takový nepříjemný den, říká se mu taky bláto, kdy se na nás lepí různé jako třeba problémy, někdo se s námi snaží manipulovat a jsme přecitlivělí. Takže v tento den buďme opatrní na nějaké řešení důležitých věcí, odložme. Ve čtvrtek 26.9. je takovým symbolem tohoto dne žezlo. Takže máme sílu se zbavovat věcí, které nás tíží.
být upřímní, otevření a říkat lidem pravdu. Ne, nebojíme se, vidíme věci a ty ostatní takové, jací opravdu jsou. A z barev můžeme doporučit pro dny Luny Velvu takové zlatožluté odstíny, anebo temnou, modrou, indigovou. Z kamenů vybereme posvátný kámen lapis lazuli, anebo překrásný imperiál topaz. A z vůní bych doporučila ambru, a nebo taky růži. A kvalita těchto dnů, živná kvalita, je ovocně bílkovinná. A je tu zase závěr pracovního týdne a to je pátek 27. září. Luna prochází znamením Panny a to i v sobotu 28. 9. V pátek je taková napjatá konstelace a to je Merkur kvadratura Pluto. Buďme opatrní, protože Merkur je planetou komunikace a Pluto zase takových změn hlubokých, takže buďme opatrní na to, co řešíme. Odložme ty věci na lepší dny, čili užijme si pátek jako závěr pracovního týdne. Víme, že Luna v Panně vždycky přináší takové vlastně klidnější energie, je to zemní znamení, ovlivňuje vlastně tu Lunu k tomu, aby se tak sklidnila, aby byla taková analytická, dávala věci do pořádku a v tom musíme dávat i pozor na zažívání, na to, co konzumujeme, na skladbu jídelníčku, na výběr kvalitních potravin a tak dále. Pátek je takovým symbolem lotos, což je posvátná květina a je to den, kdy je vhodný ponor do naší duše, do našeho podvědomí. Můžeme proto i navštívit nějaké třeba astrology nebo kartářky nebo léčitele a nechat si poradit ve věcech, v kterých třeba nemáme úplně jasno. A v sobotu 28. září je novoluní. Nastává ve 20 hodin 27 minut večer a je ve znamení Panny. Měli bychom si udělat čas na malý rituál, zapálit třeba zelenou svíčku a přemýšlet o tom, co je náš cíl do budoucnosti, co všechno chceme dát do pořádku v našem životě, jak v osobním životě, tak v pracovním životě, tak i třeba i doma, co chceme uspořádat, čeho se chceme zbavit, co už v životě nepotřebujeme. Takže vlastně vizualizovat si pozitivní budoucnost, zdraví, hojnost a tyto důležité věci. Tento den přináší dva vlastně takové symboly a to je hydra, což je symbol takový negativní, nic neřešíme, ale zároveň další symbol tohoto dne je lampa. A to je vlastně to, že když překonáme ty věci temnoty v naší duši, tak vlastně přichází to světlo a ta očista. A měli bychom vlastně očistit i svůj mysl, i svoje tělo od vlastně všeho, co nás zatěžuje, co nám prostě přináší nějaké problémy. Protože tyto dny jsou pod vládou zemního znamení Panny, tak se doporučují různé takové zemní odstíny, hnědé nebo okrové. Můžeme ji zkombinovat s bílou, aby jsme ji trošku odlehčili. A z kamenů můžeme vybrat girasol nebo jaspis obrázkový a zvůni třeba vanilku nebo gardény. Je před námi neděle 29. září, kdy Luna vstoupí do znamení Vah. A je to vlastně vzdušná energie, váhy jsou přátelské, tolerantní, mají za úkol harmonizovat všechno vlastně ve vztazích, vytvářet krásu a tak dále. Četla jsem někde, že lidstvu zachrání krása. Vlastně ty podněty, krásy a řekla bych, doplnila bych, že určitě krása a láska. Pěkné, pozitivní, přátelské vztahy, sousedské vztahy, vztahy v rodinách,
tak to je důležité, aby jsme na tom pracovali. A v tomto dni to půjde dobře, protože Venuše je v sextilu na Jupiter a to je opravdu krásný, povzbuzující aspekt právě ke znamení vah. Takže se věnujme vztahům. Opatrní bychom měli být v oblasti ledvin a dopřávat si dostatek dobrých vlastně nápojů, tekutin, dodržovat pitný režim. Takovým krásným symbolem tohoto dne je roh hojnosti. Takže to je nová energie, nové prostě inspirace, a to v oblasti práce i vztahu. Z těch barevných odstínů můžeme doporučit zase růžovou v kombinaci třeba se šedou, můžeme doporučit obsidián, vločkový a nebo růženín, a z těch vlastně vůní takové ty jemné květinové bílé vůně. Já vám děkuju za pozornost, přeji vám, ať ta druhá polovina měsíce září je pro vás příjemná, ať si užíváte ve všech oblastech, ať jste spokojení, ať se rozvíjíte a přeju hodně spokojenosti, zdraví a úspěch ve všech oblastech. Děkuju.